Zdravím Petře, tak mám nějaký zase malý progres, tady na ukázku. Uh, je to takový porod z toho pohledu, že není úplně vždycky jednoduchý, prostě když se k nějakému frameworku třeba dostanu to rozchodit, protože to jsou dost experimentální knihovny a tak dále, prostě je to hrozně citlivý na verze a těch dependencí tam je někdy prostě třeba, to jsou desítky třeba knihoven, ještě dalších, na kterých to je prostě postavený. A i zrovna teď něco kompiluju, OpenCV, což je vlastně framework na a, vlastně velmi nejrozšířenější asi na processing imidží. Ale to schovám. A teď dostal jsem se k nějakému frameworku, co se týče zase hráčů, případně mám tady vlastně dva, který teď připravu. Teď tohle OpenCV musím jako skompilovat, protože to je vlastně na nějakou takovou věc, která je určená vlastně k detekci lidský hlavy vlastně, není to vymodelování, ale je to její umístění vlastně jakoby 3D koordinátů, takže se bude moct dát rozlišit, kam člověk vlastně má natočenou hlavu. Umí to rozeznávat i oči, ale na tu dálku my tohle to asi nebudeme používat. Takže, ale to bude v jiném demo, to jsem ještě nerozchodil. Každopádně tady mám takovou malinkou ukázku. Nějaký Japonci, vlastně rozebrání tak jakoby lidského těla vlastně, jo, jako řekněme na kosti. Ono to umí víc, ale já ukážu jenom takový asi základ nějaký. Je to vlastně systém, který dokáže detekovat člověka a rozebere ho vlastně na jeho jednotlivé součástky. Když to takhle řeknu, jako na prsty, ruce, předloktí, paže. Jo, takže jde i do detailů, prostě já nevím, kolik těch dílů vlastně toho člověka tam je. A je to hodně to, no. Takže musím akorát... Jo, já tohle to vymažu. Part show, takže tohle to mi nějak ještě úplně nefunguje. Zkusím to takhle. Je to hodně citlivý na paměť teda. Jo, takže teď vlastně jsem si to pustil v nějakým... Já to ale zruším, protože part show zrovna teď to ukazuje hlavu. Ale já tam dám vlastně ukazovat všechny části. Tam vlastně pak jde o ohnisko, který se dá aktivovat. Asi to bude zase pomalejší a tak dále. Ahoj. Ale je to zajímavý rozhodně, no. Takže uděláme si nějaký kung fu. Hajo! Tak ještě jsem jako docela se to chytá, no. Takže asi takhle, no. Je těžký to zmátnout. Je těžký to zmátnout. Skoro se mi to, teď se mi to podařilo, když jsem překřížil nějak ruce, jako jo. No, asi takhle. Ale i tak se drží docela. Tak teď se mi ho podařilo, teď se mi ho podařilo zblbnout. Že pokračuje vlastně s tou, když jsem překřížil ruce. No. Tak to je jenom taková malá ukázka vlastně, jak se dají rozebírat lidi. Tohle bude zajímavý určitě nasadit na ty hráče. Kdy vlastně... tohle není ten 3D, jako, tohle není dekompozice reality do toho 3D modelu, tohle je trošku něco jiného, ale tohle to se bude moct dát zřejmě podle mě v reálném čase. Asi na to nebude potřeba notebook, ale třeba nějaká přenosná workstation. Ale já už jsem stejně pracoval na takovým malinkým přenosným kompu, prostě kam by se vešly 2 až 4 grafiky, tím, že by se z nich vyřezal chladič a vlastně by se tam dalo vodní chlazení, tak by to bylo hodně furt přenosný, jako řeknu kompaktní. Takhle ještě. Takže takhle to vypadá, no.
Je to hodně slušný, no. A tohle by se možná dalo jako zapínat jako určitý pohled vlastně přímo, a když vlastně ty hráči tam pobíhají po tom hřišti. To je jenom taková jedna z takových featurek, no, takových zajímavých. A jak říkám, dělají na tom nějaký Číňani nebo Japonci, je to zase hodně jako fakt o studiu, no. Tohle to je, někdy ty věci, když čtu, tak to je vyšší dívčí. Já teď zkusím ještě třeba nějaký jiný fokus. Nechat. Jo, takže on mi teď asi, já nevím ty čísla, jo, teď já je tady mám někde, se kouknu. Tam je prostě číselník vlastně těch jednotlivých částí těla a on vlastně se snaží detekovat. Jo. Takže teď to je asi zřejmě levý moje rameno, tohleto. A já můžu zkusit třeba dvojka, to bude asi možná pravý rameno. Ne, tak to je tady asi krk, jasně. Zkusím nějaký vyšší číslo. Já jako dneska jsem to jako zkoumal, asi půl dne jsem to kompiloval vůbec, aby jsem to vlastně dokázal rozchodit. A tak teď to je schovaný, tak já se stoupnu, jestli vlastně. A už tady vidím, že něco chytil. Tak, vypadá to, že koleno. Tak, tahle desítka, to bude moje levý koleno. Jo, pravý a nebo pravý. Jo. Takže pravý. Dá se to z toho vyexportovat, nevím, jestli z toho jdou právě 3D koordináty, ale tak je to o tom. Ještě mám tady jednu takovou zajímavý switch, ještě než to ukončím. To je fakt krátký, jenom tohle. Jo, disable blending. To znamená, že nechám... Jo, jinak mě to běží v nějakém hrozně mini rozlišení, jsem to musel snížit na 200 na 200. Tady. Jinak prostě moje 2 gigová grafika prostě, no to nestačila. Jo, prostě když tam bylo nějaký rozlišení 400 na něco, tak to prostě padalo na out of memory a podobný nesmysly, no. Build examples. Open pose bin. Tohle je nářez, no. A je to celý, tohle není vůbec jako tohle cizí práce. Samozřejmě my si to vohneme nějak. Já to chci dělat jako hodně věcí, neříkám, že v Javě, ale já mám jakoby hodně rychlou, říká se tomu takový bridge, jakoby mezi cokoliv je napsaný v C++, tak jako mám takový generátor, který přegeneruje téměř jakýkoliv věci do Javy. O tom se budeme pak bavit, no, protože celkově jde o to prostě možná vybudovat jako něco typu jako nějakou platformu, kde vlastně by se dali nahrávat. Já už v tuhletu chvíli těch sítí jakoby nejrůznějších druhů mám asi 15 nebo 20, jo, a vlastně už i to je samo jakoby o tom tvořit vlastně databázy a třeba vytvářet i sítě, které by učily ty ostatní sítě. A prostě začne se ručně, ale jako asi to bude. Rozhodně samozřejmě jsou modely, jsou tam datové sety, takže to bude obrovský databázi třeba 3D modelů, nebo i těch modelů vlastně vytrénovaných těch sítí, nebo i o prostě datových setech na trénování. Ať už to budou image, nebo to bude řeč, jo, nebo vlastně můžeme se pustit do čehokoliv, prostě do zpracovávání textu, zase z něj generovat vlastně zvuk a podobně, jako ty možnosti jsou tady téměř neomezený. Tak já to pustím ještě jednou takhle, dummy. Teď to je vlastně puštěný vlastně bez toho backgroundu, teda z té kamery. To znamená, že teď tady máme vlastně jenom ty navigáty, no. Takže takhle. Jo, tady vidíš jeden people, takže ono to umí pracovat normálně jak prostě třeba 16 lidí, jo. A mydlej se vedle sebe a je to prostě už tak robustní, že prostě ten framework si toho člověka nepustí. Tady taky jde o to, že prostě třeba tohle je jedna funkcionalita, my budeme chtít ještě trackovat třeba různý druhy, takže se bude muset prostě dojít k nějaký kombinaci a tak dále. Tohle byla jenom krátká ukázka zase, co zajímavého máme k dispozici už v našem arzenálu. Tak já to ukončuju a ještě zkusím udělat pak malinký videjko, co se té hlavy týče. To je vlastně, to bude zajímavý určitě.
Ale já prostě popíšu takové ty věci, které tam vidím až potom. Tak jo, tak zatím. Čau.